války vyženou žirafy z plání, stanou se tyto záběry nedocenitelným pokladem pro budoucí generace. Jak se ale dostat ke zvířatům tak blízko? Jak získat $100 000, které by byly potřeba? Takové úsilí by zabralo roky, možná i celý lidský život. Shows many times what we've lost. That was such a true vision. It's proven now that the Johnsons were right.